Dobrý večer, vítejte v Šapitu. Na obvyklém místě, v obvyklý čas, s neobvyklým, ba přímo jedinečným obsahem. Tak se v klidu připojujte, ať o to nepřijdete. Já se samozřejmě podívám, zdali všechno probíhá úspěšně, aby jsme mohli plynule vítám tu první účastnici, nebo účastníka, v dnešní šapitácký manéži, která bude samozřejmě opět jedinečná a luxusní ve svém provedení, podání a obsahu. Takže se v klidu připojujte, aby jsme mohli plynule pokračovat tak, jak se má, aby jsme se mohli, já teď samozřejmě jako již tradičně opravím text, aby všichni věděli, cože to tady dneska budeme vyrábět a tvořit. Takže ještě tady pár změn. Tak ahoj, Káťo, vítám tě v Šapitu. Klára nedočkavá. Klára je totiž nemocná a nevěděla celý den, do čeho píchnout. A teď tě určitě ráda, že se... Ahoj, Zuzko, vítám tě v Šapitu. Já tady poupravím text. Dneska bude mít trošku pozvolnější start, protože Marek Zachrberku mi opět dovolí sdílet video. Takže samozřejmě to někam dám a uvidíme, jak dlouho nám to vydrží, kolik toho nasdílíme. Ahoj Hanko, Hano Jirku, vítám tě v Šapitu. Dneska nás čeká další jedinečné premiérové prostě počínání v Šapitu. Klára spíš, Klára se přiznává, ano, je to tak. Co jsem to chtěl udělat, teď je na čase dnešní videjko sdílet, takže pojďme se na to podívat. Tady to dám takhle, tady si to přecvaknu a dáme se, prosím Hanko, samozřejmě videjko tam už došilo, videjko nám plyne krásně, ale vyšívačka nám vedle něco došila. Tak se na to podíváme, já to tady musím předsvaknout, protože Marek Zachrberků nám to pěkně komplikuje. Ahoj Pavlíno, vítám tě v Šapitu, dobrý je, že nemáme až tak kam kvaltovat, takže byť nám to Marek komplikuje, tak se prostě k té práci dostaneme, procvakáme, proklikáme a všechno bude fungovat tak, jak má, jako tradičně, protože nás nikdo nezastaví přeci. Tak kam pak to nazdílíme, pojďme to někam nazdílet, třeba sem. A potom se vrhneme do té prase, jak říkala jedna Čechoněmka, mám moc prase. Takže samozřejmě i my máme ještě dneska hodně prase před sebou. A samozřejmě mám tady krásný pár příběhů, teda jeden, co mě napadá, dvě události a potom samozřejmě epes rádes kalendář. Ovšem už samotný šití samo o sobě je jedinečnou událostí a u toho bychom mohli krásně pobít. Teď mi tady bliká monitor, inu to víte, jak se něco začne takhle dít, tak se taky musí něco dít. Tak klidně ještě můžete něco napsat strašně moudrého, neboť teď je ten čas, co si můžeme ještě něco napsat. Dám ještě jedno dvě sdílení a dáme se do práce, podívám se, jestli to poslední komentář, ano. Takže za chvilku, takový tradičně, no to není tak úplně tradičně, ale Šapito opět šije pro Hyundai, necháme to být, blikáme monitor, nebudeme se s tím dělat, to pojďme do práce. Samozřejmě pokud vy máte krásnou příležitost někam to videjko úspěšně nazdílet, protože když nás tady bude víc, bude to veselější a zábavnější a budeme se moci více mezi sebou podělit. Šup k mašině, přesně tak, Anko. Ovšem, když ty nenazdílíš, musím sdílet já a o to je to samozřejmě pomalejší. To se nedá nic dělat, to je prostě postup, to je takový pracovní postup, na kterém jedna každá z vás má podíl a možnost to změnit. Protože live streamy nedělám pro sebe, ale pro nás a pojďme pozvat víc lidí, protože potom to bude. Ahoj Tome, ty už jsi, samozřejmě pan v klobouku je opět zde, zdraví pan klobouku, zdraví Toma, už jsem tu, skvělé Katko, já samozřejmě mám pozvolný start, protože už vás znám, jak to chodí, to co tady vidíte je vypřívaný plato, berušek ne, ty jsem dělal, až mi z toho jde hlava kolem, ale dneska tady vyšíváme poslední, to jsou poslední blešky s nápisem Hyundai pro, ano, hádáte správně, pro Hyundai. Takhle to pěkně vypadá vyšitý, je to poskládaný a vedle už je samozřejmě bleška došitá, takže už jsem tu, to je samozřejmě skvělý.
Takže takhle to vypadá, když se ty blešky vyšívají, překládají, zase jsou to ty překládané prvky, potom se na to vyšije ta, to jejich logo a tak dále. Samozřejmě logo, ahoj Jano, ahoj Ljubo, ahoj další slovenská divačka v Šapitu, pojď dál ve místo, tady v manéži Šapita je místa dost pro všechny. Pojďte se mi dívat přes rameno, cože to dneska budeme páchat. Tak já si samozřejmě vezmu ten papír a už jsem si vzpomněl, co jsem u toho chtěl povídat. Jsou to tři věci, jeden krátký dostomilý příběh a potom dvě důležité události, které nás čekají tento víkend a my se na nich a vy se na to můžete se mnou na tom přijít podívat a podílet. Takže já jsem si tady samozřejmě složil dvě varianty barevnosti blešek. Dívám a ty spíš ne, to není ono, ale díváme a já jsem osobně vybral tuto barevnost, která mi přijde vhodná, bohužel je to limitovaný tím, že to musí být, tam musí být tady to kousátko, nebo tady to, a protože tady to jsem použil u zelený a ani by to neladilo, takže tím pádem je barevná variace táto. A plánuješ nějakou stand-up komedii? Jestli něco takový stand-up komedii plánuju, já plánuju shop-up. Jedině shop-up komedii. A něco plánuju samozřejmě, ahoj Kláro, je to možné, že z toho nějaká taková komedii, dlarte, že nám z toho něco vypadne, taková nějaká něco jedinečného, protože ten projekt je neví... Já beru moc zelenou, koukám na vás, pánové, dámy, Tome, a beru špatnou barvu, to by neladilo. Modrá přece k modrý. Tak, co plánuju tento víkend? A vzů vás tomu samozřejmě. V Šapitu je sranda, no jistě. Ahoj, Kláro, Kláro, Katko, správně, pojďme na to. Dneska jsem si samozřejmě hlavně tady chystal velkou práci a k tomu jsem si říkal, cože se bude dít o víkendu. A představte si to, tady v šapitáckým okolí, teďkon tady budu, ahoj Deniso, jsem rád. Je tu Šárka, Tom, samozřejmě Šárka je milá dáma i já ji tu mírně postrádám, protože to byla věrná a je jistě i bude dále věrná faninka Šapita a je trošku s podivem, že se nehlásíte, že tu asi není Deniska tu, ale je tu pro změnu Deniska, taktéž sympatická mladá dívka, já toho až tak víc nevidím, ale podle té fotky, ano, dovolím si říct, ano, vážení přátelé, ano, tady to jsou tykadla, ty jsou nachystaný dobře, provázky jsou nachystaný taky dobře a tady ty věci taky, Šárka doběhne, Šárka dojde, když tak, má vroubek, ano, Šárka prostě dneska, ani Joeyna není, no, co to prostě spácháme sami, je tu o to víc místa pro vás, samozřejmě někteří z vás, jako například Tom, postrádají Šárku velice a my ostatní na ní můžeme tiše vzpomínat a samozřejmě jedeme dál. Vedle nám vyšívačka došila, tak vám ještě ukážu, tady jsem ale ještě změnil trošku postup, jak tak hezky. A je tu a Joeyna tu je, výborně, Joeyna doběhla s vyplazeným jazykem, jistě mírně opocená, jak sprintovala a je tu akorát včas, protože samozřejmě šapitácká manéž plyne a dostáváme se pomalu, jak se bleška jmenuje, tahle bleška se jmenuje Hyundai. Ona přímo jméno nemá, protože já jsem ty jména u blešek zrušil. Pozor, teďkom budu zatahovat. A u toho se nemluví, tak jste měli chvilku ticha a ještě bude jedno chvilku ticha, tak si to užijte. Já čuji, dajte i od začátku a mlčí. Ahoj Lenko. Joeyna se dělala šedou eminenci ze sebe. Ona tady jenom byla tu. A měla evidentně ruce někde, kdo ví kde, ale rozhodně je neměla na klávesnici, jinak by nám určitě napsala. Pochopitelně na ní zdali se prozradí nebo ne, cože to tam tvořila. My se mrkneme na to, ukážu vám, jak se schazuje tady ten proces vyšívací, vypadá potom následovně. Já jsem se už zdravila a sdílela, aha, Joeyna je tady. Správně, Joeyno, správně, seš tady celou dobu, já jsem to přehlédl, zároveň.
Joinat koná to, co přesně je potřeba pro šapito, takže ne vroubek, naopak. Ano, i Šárka přišla, Šárka je zde. Je zde a takže takhle se schazuje potom ta látka z toho rámu, pak se to vezme, vystřihne, obstřihne a tak dále. My už tam dneska nic nového dávat nebudem, ačkoliv mohl bych tam nahodit sloníky, protože Šárka je zde. Ahojky, jsem tu. Ano, výborně. Dneska už jste tu po tobě Tom scháněl. Jsi evidentně jeho oblíbená členka šapitáckého Panteonu, přímo takhle můžu říct, pojďme na to. Já jsem si říkal, hurá, přesně tak, a já vám ukážu, budete koukat. Teď vám ukážu, jste to asi viděli, já tam ještě fláknu tady ty sloníky a uvidíte, jak se přikytávají ke slonům ty uši, jak se to vlastně pracuje. A pak se vrátíme k bleškám, protože samotný blešky dneska vlastně budou hotový. Ein, zwei, drei, jak se říká tady u nás na severu, tady severní Čechy, tady takhle česky máme, jak víte, krásný sousloví a úsloví. A tím pádem máme tady dost času vidět dneska i něco z toho šapitáckého portfolia, jak to tady prostě frčí. A k tomu vám řeknu, co jsem vám chtěl říct, holky, dámy a Tome, mám tady pro vás jedinečnou nabídku, kterou tady musím vedle tomu displeji, dneska ho na něj i uvidíte, protože mám správně natočenou kameru, dám výběr vzoru a protože a nahadím si sloníka, mini sloník a potom to už jenom pustím, protože to mám nastavený a uložený. Zeptej, zalejt skleník a zavřít ho a jo, Šárka tam makala na skleníku. U nás teda to vypadá na déšť, tak jsem zvědavý. No, že ve skleníku se zalejvá, když to vypadá na déšť, no, se člověk nejbere. Jasně. A já se konečně dostanu k tomu, co jsem vám chtěl říct z té práci. Samozřejmě to jsou skutečně blešky pro Hyundai, je to už několikátá série. Není to do každého auta jedna bleška, to ne. Dávají to svým zaměstnanům, no miminkům, jak to říká, když se tým mamince, co dělá v Hyundai, já nevím, jestli u toho pásu, viď? Jo, prostě narodí to miminko, tak dostane takovouhle blešku hyundajáckou. A co se mi samozřejmě na Hyundai líbí, že skutečně razí nejen to, co v reklamě říká, ale že prostě český hračky, český věci a tak dále. Což například jinou automobilku, že od Mladé Boleslavy ani netklo, ani nenapadlo. Ahoj, tady jo, že jo? U nás dálce vidím blesky, že jo? Tady taky trošku blízkalo, je to zatemněný, ale zase žádný extrémní, a nešle nějak satelit nebo co, ale já se na něj moc nedívám, takže to tak úplně nemám v obraze, každopádně to už není takové letní, jako to bylo třeba včera. Já dám, muzika je na tom dobře, takže se krásně přesuneme, ahoj Radko, výborně Radka Vichtová, tady byla bouška a drobet pršelo, ale žádná sláva. No, tak dobrý. Tak a my se právě, jak vidíte, krásně už přesouváme k šicímu stroji a já vám ještě vůbec neřekl to největší tajemství tohohle víkendu. Vypadá to až na speciální dvoják. Máš dneska baterku nabitou? Dneska mám celkem nabitou, jsem to nabíjel, takže by to mělo být, že zároveň je pravda, že ten mobil už má za sebou skoro rok, takže je i dost možný, že už to nebude, co to bývalo. Tak. A já to přece jenom dám trochu potišejc, protože proč bych se měl sám se sebou překřikovat? To by nám tak ještě scházelo. Tak, jo, že ty běžky pro Hyundai, ono se ještě je několik stovek ročně. Ahoj Zuzko, vítám tě v šapitu. Sloníci paráda, já dostala blešku od kamarádky a to je jedna. Brcka nemám, ale je úžasná, děkuji, asi budu hrát sama, asi si budu, no jistě, taková bleška, to nadělá parády, Blanko, že jo, takový radosti, já se podívám, co tak dobrý, muzika je tak akorát, abych tam něco slyšel a vy tak úplně slyšet nemusíte, protože rozhodující hlas je pana principála a kdyby to bylo málo, si zase přidám. Tak teď samozřejmě budeme postupovat naprosto správně a strategicky, to znamená, že si vezmu tady nůžky a potom se tady prostříhám tady tou nití, červenou nití, která krásně dochází a dáme samozřejmě
tyrkysovou modrou a u toho vám konečně řeknu, blani, než jí ožužláš nohy. A klidně, co by jako nemohla žužlat nohy, to jsou bešky žužlací, samozřejmě. Není to úplně na fotku na Facebook, ale co si potom, to si kdo doma ožužlá, to si taky sní. Tak, nit je takhle krásně navlečená, vidím, že se dámy znáte, možná, nevím, a my jedeme dál. Já se snad konečně, než mi pominu, ale dostanu k tomu, co jsem vám to chtěl říct tomu víkendovému dvojáku. V pátek se v Prisku, tady v té naší vesnici roku 2016, otvírá takzvaná nějaká plavárenská plavárna, jakože, vidíte ty uvozovky, jo. Ne, ne, kousátku budu ohryzávat v práci, aha, nebo si to rozděle, že jo, ať si to neohryžeš najednou, tak budeš to jako postupně, tohle je kousátko, no, v pracovní to ohryzávám v práci, tohle ohryzávám v autobuse a nohy, tak ty žužlám potom doma a ve vaně. Třeba, co by to jako nešlo, že jo? A proč by to jako nešlo? Ještě spodní nit a máme nachystáno. Ahojky, Věro, Sistenská, samozřejmě Jana, všechny vítám vás tady v šapitu zas a znova. Pokud vás tady přehlédnu, tak je to tím, že vidím pouze dva komentáře a další mi odskakují do neznáma, do prostě propadliště dějin a potom si je můžu přečíst a já si je samozřejmě ještě potom pročítám ex post. Šárka se tam zase baví. Šárka totiž zase chce být evidentně Facebookem považována za spam. Ona prostě tolikrát tam dá ty smajlíky, ne, že kolikrát si něčeho, tolikrát dáš smajlíky, tolikrát si člověkem, ne. Šárko, kolikrát dáš smajlíky, tolikrát tě bude Facebook považovat za spam. Nebo spam, ale tak co, že jo, tady na severu říkáme spam a co. Tak, nestíhám, mám tu návštěvu, no jo, Věro, tak samozřejmě přeju pěkný večer s návštěvou a my to tady spíchneme sami a pak si to pustíš, nebo si to necháš vyprávět příště. A já vám konečně řeknu tomu zejčku, Šárko, porád, ale už. Tak, ahojky všem, ahoj Ivano, vítám tě v šapitu, v šapitácký manéži ve místo a pojď se mrknout, cože to tady chystáme společně. Je to bleška Hyundaika pro Hyundai, pro novorozeňátka, co se narodí takhle, nevím jestli přímo na výrobní lince, ale je to v Hyundai, takže český blešky se takhle dostávají do téhle úžasný výjimečný asijský firmy tímto krásným způsobem. Tak já se podívám, cože tam nasazuju jako první. První bude zelená, první bude zelený klip. Ne, ne, už mi toho nepsala, že to spamuje. No tak asi bys, nebo ti, asi tím, třeba se na to, buď to se na to je Marek zvyknul, Marek Zuckerberchů si zvyknul, jo, zase Šárka, a nebo to znamená, že můžeš přidat. Už to něco to bývalo, asi řekli, jo, tak, takže já říkám zelená, jo, vy mě, já si do toho furt takhle mluvím, a potom zapomínám na ty pracovní úseky, protože tohle samozřejmě nešiju každý den, a tak to potřebuje přece jenom jistou dávku koncentrace, takže k tomu sobotě a neděli, jo. Čekám, co nás čeká, tak povídej správně. A správně, Joeyno, to je ten komentář, který tady potřebuju. To znamená, že právě v tu sobotu se tady otvírá takzvaná plovárna, a já jsem si říkal, že se tam půjdu podívat, samozřejmě s dětma, pak to je nějaká dětská akce, a co je na tom zajímavý, říkal jsem si, že vás vezmu sebou, Šárko, tak co, že bych vás vzal sebou, takhle live streamem, jak se tady v Prisku u vodní nádrže bavíme, a co tam všechno tvoříme, kdo tam spadnul, kdo tam nespadnul, třeba si s náma popovídá i pan starosta, a tak, co to tady vlastně frčí, prostě vázít sebou na výlet, bylo by to v sobotu odpoledne, nevím přesně, na hočku bych tam šel podívat a vás bych tam samozřejmě vzal sebou, na jak dlouho to netuším, to by záleželo na vás a na vašem zájmu, jo, jaké bylo cvíčko, Šárko, cvíčko dneska nebylo, já jsem si tak říkal, že si na to, Šárko, vzpomeneš.
Je od tebe milé, že mě takhle příjemně přerušuješ nit, protože už mám jenom druhou akci a to už nějak dáme. Svíčko dneska nebylo, já jsem, a bohužel, jak jsem říkal minule, já tam do toho zakouřeného a mastního prostoru chodit nebudu, protože byť by mě mohl někdo považovat za mastňáka, tak tam prostě ten vzduch nad tou restaurací v té prostoru, vlastně, kde jsme cvičili, je skutečně těžký, mast plný těch mastných jídel, což je možná dobré pro milovníky těchto pokrmů, ale potom, když jsem cítil doma, ne, že v tom cvičit je takové těžké, jo, ale potom, když jsem doma se cítil, cítíte potom doma všude ve svém oblečení ten parádní mohutný odér, který vás provází až do pračky, tak to prostě není úplně to místo, jak bych si představoval, pohodové a příjemné cvičení. Takže jediné, co mě na tom právě mrzelo, že nebudu mít už takový krásný, atraktivní, intimní prostě zkušenosti a vzpomínky a takovýhle prostě vyprávěnky, které prostě stojí za to a je vidět, že se vám dostali hluboko pod kůži. Co to bude, až to bude? Jano, bude to bleška Hyundaika. Hyundaika, protože má na bříšku vyšité logo a jméno Hyundai, je to pro maminky a miminka, samozřejmě miminka maminek, který se narodí v Hyundai, takže to není do každého auta, bohužel, ale i tak je to samozřejmě milé a příjemné, protože jiní výrobci aut v Čechách, to ani prostě ani o milém, ani ťuk, jo, co si budem povídat, prostě je to... Prostě mají tam takzvané prostory pro zlepšení. Tak to je první událost, Šárko. Já se pojám od sávání z kuchyně do fitka. No to je nápad. A takhle, ono to je, jak to by v prvním patře té restaurace to byl takovej jako nouzový stav, nebo respektive jevilo se to jako dlouhodobá varianta. Pro někoho to možná i dlouhodobá varianta bude. Ačkoliv já jsem potom četl komentáře ve skupině a mám pocit, že to už tam taky nechtějí být ostatní, že se bude cvičit jinde. Že to mělo být jako nouzové dlouhodobější řešení a ne, není to prostě ideální. Ahoj, zdravím, Markéto, pojď dál, už si taky dorazila, skvělý. Jsme tak nějak v půlce práce a zároveň už jsme něco řekli, že se šapitem chystám podívat se na otvírání takzvané plovárny nebo čeho u nás tady na vesnici v Prysku a že bych vás vzal sebou livestreamem se podívat, jak nám to tady v Prysku frčí a to je jedna věc. A druhá, poslouchejte to ještě zajímavější, protože ta první, já vím, že jste to úplně exaltovaný, jo, a to jsem vám ještě neřekl tu druhou, jo, takhle vezmu to ucho. A to není ta zpráva, to já jenom popisuju, co dělám. Takže, ta další zpráva, jo. Teďko dobře poslouchejte, já se na to budu takhle dívat. Proč necvičíte někde venku? Že jo, Kláro? Já jsem nad tím přemýšlel, ono samozřejmě jsou takový nápady, jakože cvičit v trávě, jo. Že my máme potíže s chůzí na pevný povrchu a v trávě by to vypadalo opravdu velice nápaditě a roztomile. Takže samozřejmě ta možnost cvičit venku se jeví, mě i napadlo, prostě by to chtěl nějakou rovnou plochu a takový by se samozřejmě našli, jo. Jenomže ono samozřejmě, jako třeba dneska, že jednou ti prší, pak ti zase neprší. Každopádně, kdyby se vymyslel nějaký příjemný venkovní prostor, tak by to šlo. Já jsem se v tom samozřejmě taky inicioval a napadlo mě, že máme tady u nás v Prysku krásnou obecní halu, takovou menší, že jo, sál, a tam by to taky třeba šlo. Takže uvidíme, bylo by to samozřejmě prima, jak pro mě, tak i pro vás, že bychom měli takový krásný, příjemný, nastartovaný čtvrteční livestreamy, což dneska samozřejmě máme taky, ale je to bez tvíčka. Takže, a ten druhý příběh, který, nebo druhá událost, výjimečná víkendová událost je, že jsem byl pozván na premiéru divadelního představení. Ahoj všem, ahoj Luli Habilu Paulusová. Hele, Luli Habilu Paulusová, že ty seš někde o český lípě, přiznej se. To by se tě mohlo týkat. Tady v Žandově bude divadelní premiéra v neděli a já jsem tam pozvaný a zase jo, napadlo mě, že bych vás tam vzal sebou,
samozřejmě před představením bychom si povídali s panem režisérem a s hercema, jak se na to těší. A potom to vypadá i dobře, že bych mohl pořídit prostě přenos. Ty sloníci jsou tam předkreslený. Ahoj, Ogo! Ahoj! Jsem výborně, protože Luli Habilu Paulusová totiž to má na profilu tak nějak, nebo mi to nějak došlo. Samozřejmě nejsem žádný špion, ani žádný hacker. Všechno, co na sebe plásnete na Facebooku, takhle veřejně, tak to já si prostě přečtu, já už jsem takovej čtenář. Takže v Žandově, to bychom se tam mohli potkat, bude premiéra v neděli od 6 hodin divadelní hry od Klitspery Veselo hra na mostě. A já bych vás tam rád dal sebou, právě nejdřív, já říkám, nejdřív si popovídat s hercema a potom prostě i na samotný představení. Co tomu říkáte? Pojďme se dopíšete. Ahoj, konečně jsem to stíla. Ahoj, Lucko. Tak trošku špion, ale já jsem samozřejmě jim to na sebe řekl, že mám takový plány. A jestli by to šlo. A pan režisér říká, ano, šlo by to. Já bych nejradši udělal samozřejmě to, co takový oblíbený, jak on to udělal, něco jako ano, jenomže právě si mi uspal malou. No výborně, doufám, že neuspávám i vás, že jsem uspal malou, je prima. No a takhle přichytím ty uši. Pochopitelně ty značky, jak se na to někdo ptal, ptala se na to Blanka, nejsou tam značky předkreslený, ale vyšitý, to je všechno prostě vymyšlený. Ty značky jsou tam předšitý a já to tam potom přiložím, no a potom se to přichytí a pak se to prošije a je to takové vlastně snadné. Jakoby nic, stačí to vymyslet a potom to už jenom udělat. My si se dáme moc hezky šicímu stroji, ale my tady máme teď fázi numero duo a to znamená, teďko má Joey na volné ruce, to znamená, že by nám mohla tady se zapojit víc do komentářů, ale to je výzva samozřejmě pro vás, pro všechny, protože o tom to je. A takže to jsou ty dvě výjimečné akce, záleží samozřejmě na vás, jestli byste o takovou výpravu měli zájem, na Čumendu se podívat, jak to vypadá, jak se bavíme. Jo, jinak samozřejmě k tomu Žandovu, tam jsem s nima několik inscenacích a ne několik nemalých rolí odehrál. Mě na první byla na úrovni paní, přišlo vám psaní, velice důležitá role, bez že by se prostě nehnuli, že jo, to je jasný, jak by asi mohli pokračovat, kdyby jim nepřišlo to psaní. No prostě by byli úplně na hraní, že jsem přišel tehda. Tak, pojďme dál. Takže to je moje taková místní divadelní společnost, kde jsem s nima pár kusů sehrál. No, lezí mi na ruce, tak to jde hůř. Aha, to ona se uspala úplně, při úplně výmachě nalepená a slintá na obrazovku. To je ano, takže je to takové náročnější. Pojďme na to. Takže Bleška je ve fázi střihu, nástřihu, střihu, odstřihu. Tady je důležité samozřejmě opět sledovat, kde je šito a kde není ušito, neodstřihnout si tady zatavený konce. Když je odstřihnu, což se občas výjimečně stane, tak je prostě zatavím a jede se dál. Ty jsi se minul povoláním, jsem si myslela, že jsi takhle trochu i herec. Stará herečka. Ne, to je samozřejmě taková, prostě já jsem toho v životě, tak samozřejmě byla to taková moje jednu dobu, taková záliba, je to celkem zajímavé, je to pěkné si to zkusit a ještě takové zajímavější je potom toho nechat, protože to zkoušení, Šárko, je velice náročné a zdlouhavé a já nemám tolik prostě energie na to se tomu věnovat a potom jsem měl mít ale titulní roli a ta by byla už jako dost dobrá. První role byla, jak jsem říkal, to bylo paní přišlo vám psaní, druhá role byla už napínavější, to jsem už hrál, já jsem tam vlastně nehrál, já jsem tam byl jako ze života a to bylo totiž tak trošku komedián, bez toho by to přesně, to je prostě přece šapito, když šapito, tak cirkus a když cirkus, tak principál a principál, to je přece show a víte, co jsem viděl za film, to by se vám mohlo líbit, teda mně se to teda líbilo, takže jako, největší showman nebo tak něco. A hádejte, o čem to bylo. Já vás asi nenechám hrát, protože to musí ven. Musí prostě ven, bylo to samozřejmě o cirkusu. Jo. O tom modě takovým zvláštním cirkusu. Teď je to prostě film v kinech, ale už i na internetu se dá
Samozřejmě já jsem to viděl naprosto oficiálně. Teďko hledám páráček. No a druhá role byla už taková životnější, až osudová. Hrál jsem tam okradeného kupce Féna Kšiltovku. A protože samozřejmě režisér byl i scénárista, tak jsem s tím moc vyhrál. A obchodoval jsem s Fény a Kšiltovkami, takže to bylo takové. Ale jenom chviličku, jenom slovem, protože mě okradli v zákulisí, už jak nebylo to ani vidět. Já jo, tak už jsem to zkoušela a bylo to fajn. Taky zkoušela herectví, je to hezký. A kdo pak to přišel? Irena, hezký večer všem. Kský. Ahoj. Výborně, holky, pojďte dál. Jsem rád, že samozřejmě přicházíte jako na správnou party. Průběžně přicházejte. A pojďme se bavit. Pojďme dál. Takže páráček připraven. Páráček pára. Takže můžeme se s tím tady... A to byla druhá role, když jsem byl okradený Kšiltovkovým Fénem. Kupcem Fénem Kšiltovkou. Hra se jmenovala Dobrotiví loupežníci. A já jsem to teda, když jsem potom to o tom psal, když jsem dělal propagaci, tak jsem tam napsal něco. Něco jako, že všechny okrademe a trošku si z toho necháme, jako i komunismus to vlastně byl, jo. Protože samozřejmě to, no prostě to byl příběh, který vlastně dost popisoval způsob komunistického rozdělování majetku, že okrademe schopné a rozdělíme to chudým, aniž by to dávalo nějaký smysl. Tak, a, ale to byl takový další pokus herecký. A poslední roli, kterou jsem nedoskoušel, byla už taková tragikomická role nějakého schudýho rytí nebo rytíře, který si měl namluvit nějakou mladou ženu a bylo to takové tragické, náročné a to jsem odešel jsem vlastně během toho zkoušení a od té doby jsem odešel a jsem odejít, nicméně návštěvou a fotografií zůstávám, takže teď od té doby divadelní představení fotím, to mě baví taková účast, je to příjemná atmosféra a baví mě to. Ivano, vítám tě tady okradený Kšiltovkovým Fénem. Ne, byl jsem okraden loupežníky, to bylo moje jméno, Fén Kšiltovka, obchodník s Fény a Kšiltovkami. Takže to byla taková rozvedná komická role, kdy jsem tam lstivě měl potřebu samozřejmě majetek získat zpátky, tak jak se má, že? Nicméně se to jaksi nedařilo, protože komunistický scénář napovídal tomu, že chtít majetek zpátky je zločin, takže prostě, ale to nevzniklo takhle, ten scénář vznikl za komunistů, Šárko, nicméně myslím, že by býval, že by mu prospělo menší revize pro dnešní a řekl bych zdravé myšlení. Obdivuju, Lukáš vyrábej tu toho tolik mluvit. Samozřejmě já si toho vážím, že to pro vás je tak obdivuhodné. Já samozřejmě využívám toho, že to není moje první bleška v životě a zároveň prostě je to takové veselé a rozvedné a to je prostě na tom šapitu to dobré. Takže to samozřejmě šapitňáci moji milí, dneska jsem pozdravím hokej, aha, nějaký hokej, no jo, tak se dívejte na hokej, já vím, že něco se někde hraje, ale asi tušíte, že hokej vím, že existuje a že se hraje, když jsem to i sledoval, ale to už je skutečně minulost, nebo myslím, že my tady říkáme Vergangenheit, ale tak prostě jsem už moc jistý. Tak, takže bleška se nám pomalu jeví ke své dokonalosti, už jí chybí jenom kousek. Ahoj, práci zdar z Buděk, ahoj Jano, tak te ještě vítám v šapitu. Takže na vás je tu možnost, a samozřejmě já takhle, live stream ze zákulisí v tu neděli udělat chci, aby jsme se mohli pozvat s panem režisérem a s herci, a když tam bude vás dost zájemkyní na to, na čumendu, tak bychom udělali záznam, přenos i ze samotné inscenace. Já jsem od nich viděl minulou hru, která byla Potopa světa, taky to myslím bylo od Sklitspery, taky poslouchám, ale šapito je šapito, jasně, Šárka, na to šla fikaně. Kde to vlastně sídlíš? Já sídlím ve vesničce, která se jmenuje Vesnička. Ano, je to tak. Šapito začíná tam, kde všem došla fantazie. Co si budem povídat? A což je u České Kamenice, občas vás sem průběžně zvu na nějakou akci, zatím teda jako zemu toho pozvánky, nicméně to, že si dorazíte, je na vás, šapito, je tomu velice otevřené,
pojďte se podívat. Takhle se ještě otočíme, můžeme se mrknout, cože to tady mám za látky. To nevím, zda budu moct. Mám na celý víkend program. Šapito je lepší než hokej, aspoň je tu sranda a člověk se nenudí. Jasně, Ivano, protože hokej, jako hokej, to jako celkem tušíš, jak to asi dopadne, jo. Prostě někdo někomu dá gola a to je asi tak celý, jo. Někdo prostě někomu dá těch gólů víc a míň a možná, že si někdo i ublíží. Ale co se stane v Šapitu v příštím okamžiku, to neví nikdo. Ahoj, Oldo, právě tady vyšiluju, mám se jako tak trošku exaltovaně, protože to nevím ani já, ale v hokeji tam to už je takový dost jako svázaný. Furt běhají za tím pukem, na těch bruslích, jo, nemůžou si na to vzít nic jinýho. Takový jako je ten nápad, jako jo, takže jako ne, nějak mě to přestalo brát. Takže mě stačí, no a co nového v Šapitu? Tak a samozřejmě mám tu ještě pro vás takový jeden dojemný příběh. Dneska jsem byl na poště a prostě samozřejmě komunikuju s poštou a posíláme si interní poštou nějaký jejich dopisy, Luli Habilu Paulusová. A já jsem tam zase předával do interní pošty nějaký dopis a říkám tý mladý, celkem sympatický pošťačce, říkám, mám tady pro vás dopis. A ona na to kouká, na ten dopis. Kdo to u nás ještě není, přidejte se k nám do skupinky Šapitoholici. Jovina má pravdu, protože Jovina je vedoucí skupiny, takový náčelník, náčelnica. Ona sama o sobě říká, že je náčelnica. Tak bacha na přišitý ruce, jasně, protože to by mohlo být i, jak se to říká, přes modrou, nebo co tam všichni dělají. A tak to už. Já jsem se zatím propíchl prostě jednou na vyšívačce, když jsem byl unavený a dělal jsem nový systém, jsem si to neohlídal, jsem to otáčel, v tom programu otáčel, až jsem si jednou prošel, protože to byl tady ten, tady to, jak to není vidět, tak jsem to úplně vytrh takhle, bylo to krásně vedle nechtu, jenom do masa, moc hezky to vyšlo tehda. No, a já jsem byl na té poště a říkám té slečně, já tady mám pro vás dopis. A ona na ten dopis takhle si ho prohlíží v té ruce, přemýšlí nad tím a já jsem si říkal, že je, ona si myslí, že to je jako pro ní, jako osobu a já jí říkám, ne pro vás, jako pro ten váš ústav. Ale přišlo strašně vtipný, ale nesmál jsem se, protože by se jich to mohlo dotknout. Pro ten váš ústav. No a slečna to kouká a říkám, jo, pro tu vaši interní poštu, říkám, jo, aha, a pak si byla taková rozpačitá a já jí říkám, ale jestli chcete, tak já vám nějaký dopis napíšu a ona, no už je to pryč, už jste to prostě promáchnul, když jsme u toho, ok, hauk, vaše náčelnice, přesně tak, Jovina se toho drží a ráda si to zhostí těchto úkolů. Takže je to takové roztomilé zajít na poštu a takhle se tam dát, nevím jestli do řeči, nebo co to jsem to tam s ním dělal. Každopádně to bylo takové roztomilé zpestření dnešní výpravy na poštu. Tak a jak teď je potřeba přesným okem nasadit ruce, no ruce už jsou nasazený, nasadit nohy a za pošť přišít je tam, kde mají být. Vy se samozřejmě přesně tak. Samozřejmě a na vás je, teď potřebuji od vás slyšet, Jovina říkala, že program má, ale napište vy i ostatní dámy, zdali, a pánové, jsou tam pánové, Olda a Tom, že jo, Tom se dneska exceluje od začátku teď a koukejte, jaký to sekne, holka šikovná, pěkná je to. My tam ještě mrkneme na tu vyšívačku, potom se s Veškou rozloučíme, no ach, dochýlili jsme se k závěru, vůbec jsem vám neřekl, co je dneska za velký a významný den. A ten teda je, týká se nás všech, kdo máme pokoj. Kdo chce mít od někoho pokoj, tak dnes je ten den. A já vám přesně řeknu, jaký, za chviličku. Já vám to řeknu asi hned, protože byste na to asi nepřišli, anebo jo, to jeden nikdy neví. Takže já se tady podívám, jestli tu, ano, Šárka tam všechny zazdíla. A nikdo už jsou, všichni jsou asi nějaký od. Bych vám řekla vtip, ale než si vám dojde. Já mám pro... Já mám na sobotu a tež krásná bleška. Děkuju, Ivano, že se držíme tématu. Jo,
říct tipy o poště, to je opravdu náročné. Každopádně tenhle myslím byl docela příjemný a došel. Což nemůžu vždycky, není to hra na jistotu. Jo, dneska je den, kdy proč se týká nás všech, kteří chceme mít pokoj a chceme si ten pokoj trošku srovnat a uklidit. Protože v kalendáři je zapsáno uklid si svůj pokoj. Já nevím, proč jenom dneska a já jsem mimo. Tak si na to počkej, až ti to v neděli vysvětlím osobně na divadelním představení. Já samozřejmě nevím přesně, co vše, kde, kdy, od jaký chvíli jsi mimo. Možná, že nevím, kde přesně navázat. To bude asi náš extra interní humor, který potřebuje asi hlubší znalost šapitáckého vnímání světa, který je trošku takový pestřejší a rozsáhlejší. A to prostě nedokáže jen tak nějaký hokej, tam se furt běhá tam a zpátky a furt tam jdu zve na někoho. Tak, jdeme na to. Jak vidíte, nit je nahozená, uvidíme zdali správně, jestli není potřeba ještě spodní nit. Ne, či je to. No a my se krásně můžeme přemístit ke kalendáři ještě zběžně, protože, takže dnes je významný den, ještě jednou to. Tak to je dobrý den, je to celkem dobrý den, nevím proč je jenom dneska, já holky si ho všimli v kalendáři, já jsem říkal škoda, že ne, že to ne, takhle nebudeme hrát, že si budou uklidit pěkně po každý. Co tady ještě máme pěkného? Ano, a středa, už to vidím, jak to pěkně navazuje, jo. Já samozřejmě bohužel nemám žádnou další práci, takže vám jenom naznačím, že ve středu prostě tomu čtvrtečnímu úklidu ve středu předcházel takový významný smutečný den a to je den památky ztracených ponožek. Čest jejich památce. A víc dneska nezjistíme. Každopádně já věřím, že se již brzo prokoušeme opět ke kalendáři a řekneme si víc. Luli Habilu Paulusová, ty to ještě neznáš, ale já mám tento skvělý výjimečný kalendář, kde jsou spousty a spousty jedinečných, nevšedních, významných dní, svátků, mezinárodních dní. Třeba, a jak říkám, ve středu byl krásný významný den památky ztracených ponožek. Ale pátek, to si užijeme, to je den, kdy jíme, co chceme. Takže jestli někdy, tak v pátek si dejte do nosu, holky, a kdyby vám to někdo šprkal, řekněte, co je, dneska je den, kdy jím, co chci, jako. Tak se na to ještě podíváme, co nám ještě píšou. A to je takový asi nejlepší, co takový asi všechno. Tak jsme to pěkně sfouknuli, přeju vám pěkný večer. A zase spoustu pěkných dní a pak napište do komentářů, já to potom přečtu, nebo do skupiny Šapitoholici, jestli byste měli zájem o to, abych vás pozval live streamem na tu akci v sobotu a v neděli. Blecha je boží, jdu uklízet, počkej to máš, jo dneska máš jo, no to si pospěš, ať to do půlnoci dáš. Tak jo, holky, ahoj, přeju dobrou noc, ještě jednou a zase brzo na viděnou, abych se tam ještě viděl.